Nazdar, psychopati. Pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že jsem v Praze, kde jsem se zúčastnil soutěže Master Chef. Jak to dopadne, to se dozvíte, já se to dozvím. Každopádně mě napadlo, když už jsem, řekl bych, slečen, protože mě tam normálně... udělal takovou challenge s tramvají. Jelikož mě z firmy Nutrition Shop, sledujte to. Moment. A to je tady hrozně vítr. Je to teda Fitness Shop Biškov. Dorazil dnes Proteinos a právě nějaká takováhle zvláštní bombička. No a když jsem si dal bombičku, tak co lidi, co stvořit? Počkej, nebuď tady voso, běž voso. Po bombičce. Samozřejmě nějakou challengeos. Ale s kým challengeos? Jak sledujete to? Díky policie, že mě tady necháte. Opravdu přijdu hned. S kým nebo s čím challengeos? Jsem sám v Praze. Herce jsem nevzal, až jsem o tom přemýšlel, ale včera byl majestér, rozřekl bych, ve velice zvláštním stavu. Bruslos nevím, kde byl. Likvo už teda. Ten podle mě by byl unavený, že bych dělal challengeos s nimi. Tak a je to tady. Skútros challengeos. To nebude. A bude to lidi. Víte co? Říkám, je to takový rychlý nápados a uvidíme, co z toho bude. Tramvaj? Jo, tramvaj? Tramvaj? Yeah. Yes, train. Thank you very much. Vidíte to? Opět tady nebyli Češi. Tak, tady jsou Češi. Ahoj, hele, tramvaj je tady? Tramvaj tady, jo? Yeah. Jo, Čechoslováci. Tak, vidíte to? Aspoň jedny Čechy jsem potkal. Takže víte, nebo jste pochopili challenge s tramvají. Jo, neschoval jsem si klíče. No nic. Vidíte nějakou tramvaj někde? Moment, tam čekají lidé na tramvaj. Kam jedete? Já potřebuji Václavák. Je to Václavák? Nejseš Čech. Na Václavák tramvaj, nevíte kudy? Jo, taky jsi z České republiky a nechci se mnou bavit. Jo, tak počkej, musíme jít, kde jsou koleje. Koleje, bába tě poleje. To znamená... Aha, jede mě tramvaj, ale jede na druhou stranu. Kam bych tamhle běžel? Kam to jede? Kam to jede ten tramvaj? Where? Václavák? No. Jo, tak já potřebuji na druhou stranu. Vy bohužel. Václavák je na druhou stranu. A nic nejede, ty, že bych si dal... Že zase jako nemám celý den tady běhat s tramvají. No ale čekají tady lidé. To znamená, že čekají lidé, tak... Zřejmě něco musí jet, ne? Ale já dám stopping, no a za chvilku uvidíte. A ze Staromáku už je pak Václavák? A pak můžeš dojít pěšky na Václavák. Takže lidi, zkusíme. Kdo bude rychlejší? Moment. Tak, pardon. Dobrej. Ty, já nemám prachy. Moment, já musím vystoupit. Já nemám lístek. Já musím jenom je posvejch. Já musím posvejch, lidi, bohužel. Tak kam to pojede, lidi? Takže sledujte. Nemám lístek, co teď? Počkej, teď musím běžet. Moment. Teď musím přeběhnout, lidi. Ježišmarja. Takže běžíme, lidi. Tramvaj. A má červenou. Ne, nemá, safra. To nejde mi to doprava. Bohužel to nejde doprava, lidi. Co teď? Tak, jedeme dál. Kurde, já to nedoběhnu, ty vole. Já to nedoběhnu. To tady jde obrovský rychle, lidi. Bohužel. Sledujte to. Jsem si měl si vybrat ten Václavák. Wow. Škoda, že neměla červenou. Ale vypadá to, že přibrzduje.
A zvoní. Kurňa, to je zrovna obrovský kusanec. Já to nestihnu. Jak nejsem rozsvítěnej. Já to nestihnu, lidi. No, já to nestihám. Safra. Já to nestihnu, tu tramvaj. Jo. Fanděte! Jo. Já to nestihnu. Normálně. Žena rodí. Já to nestihnu. Kde je? Kde je tramvaj? To je bus? Kde je ta tramvaj, lidi? Kde je tramvaj? Tady nejsou kolej, vůbec na tramvaj. Nic, takže já se zkusím někde napíchnout za tramvaj. Jebej! Kde je tramvaj? Hledám tramvaj, lidi! Žena mě rodí! Já to nedám dneska. To je v hajzlu. Kde je Václavák? Kde je Václavák? Nevíte Václavák? Václavák! Václavák, došlo na Republik? Došlo. Kde je Václavák? Nevíte Václavák? Jsi ho, kde je Václavák? Takže má je challenge s tramvají. Jsem změnila v challenge s Václavákem. Co to je tady? Co to je? Ty jo, kudy teď? To je neuvěřitelný. Jo. Mají tady jistou zátrasy. Kudy je Václavák? Václavák! Vy tam rodí žena, Václavák! Nejistou vše. Václavák! Nevíte Václavák? Kudy? Kudy je Václavák? Nevíte Václavák? Václavák, kámo! Víš, kde je Václavák? Ty jo, chápete to. To může být. Nevíte Václavák, kde je? Jo. OK, no, ale kde je Václavák? Lidi, co k tomu dodat? Ale možná mám tramvaj. Co mám asi tramvaj? Moment, já to nestihnu, lidi. Z Čech, jo, zase. Pardon. Takže mám. Kolik to bylo číslo? 17? Ha. Kolik to je? To je 18. Václavák, nevíte? Václavák. Kudy je Václavák, slečny? Prdele, jo. Ale už tady nemusím být, ne? To mi neříkejte. Kam to jeho, ta tramvaj? Ech, prdele. Ale jsem ztracenej. Co teď, lidi, co teď? Safra. Tam je teda tramvaj, zase nějak vrací. Moment, já se zkusím zeptat normálních lidí. Dobrý! Ježišmarja! Co to je tady? Paní, nevíte Václavák? Kde je Václavák? Tam. A jak daleko? Podběhneš. Jo? Takže rovně, dolů? Ne, jo, díky, díky! Takže slyšeli jste. Když teda nevím, s kým dělám challenge. Jakou tramvají? Moment. Tyjo, jak se tady odsaď dostanu? Počkej, tady je druhá tramvaj, ale to je nejde na Václavák, že jo? To je asi z Václaváku. Momentos. Počkej. Palmovka, Palmovka. Kudy na Václavák, nevíte někdo? Dobří lidé? Václavák. Počkej, já tady zkrátím přes park. Slečno, Václavák nevíte? Rovno! Thank you very much! Je tam uprostřed samozřejmě, jede tramvaj. Tak. Guten Tag. Guten Tag. Hello, Václavák. No, no, což je herec. Václavák, dostává mě kávo. No. Já musím si anglicky. Where is na Václavák? Where is Václavák? No, ty spíš. Ty, kde je ten Václavák? Václavák, nevíte Václavák někdo? Václavák, Václavák. Dole. Dole. Ty jsi Čekoslovák, jo? Jo, thank you very much. Tak, ale herci spí. Odpočívaj. Co když proběhnu Václavák v trenkách?
jako, já nevím, je mi vedro, trenky mám, ne? Vlastně bez trenek asi by to bylo jako disco příběh, ale jedničce myslím, že běžel. A kde vás to? Čtyřce za číslo, šestka. Tak počkej, jdeme tam, challengeos. Jak už jsem dostal vyfusaný lidi, protože asi víte, když si to odkrokujete, kolik, ne, ona už jede pryč, co mám za sebou. Tak. Jo, horší bude, abych pak trefil zpátky. To se budu muset pět na video. Tak, tramvaj. Pětka. Zase ne. Zase ne, tyho. A slavák? Ty zase na motorce. Václavák, Václavák, kámo. Jo, rovně, Václavák, rovně. Václavák, rovně. Jebej, jebej. Já potřebuji chytit tramvaj. Tak, a už je dočelený tramvaj, konečně. Konečně jsme se napojili. Tak, jdeme tady stečny. Hello! Hello everybody! Václavák, kde to je Václavák? Lazarová ulice. Tam parkuju, tyho, někde. To není Václavák. Václavák, nevíte, kudy je Václavák? Kudy je Václavák, kde je? Nevíte Václavák, kde je Václavák? Aha, thank you very much. Jo, jak rozuměl. Jak si myslím, to je vynikající trénink. A kdo to neskusil, tak nepochopí. Tak. Rozjezdíte tramvají za takový prachy, když se dá běhat. Vyjeď k němu. A nevím, ale máme jí. Máme jí. Takže vás to tak. Ty, jak se daleko, lidi. Víte to někdo? No, ty stůj. Dej mi chvilku taky náskok. Nemůžu říct, že už běžím kolik minut. No, nevím ani, kolik to má to video. A jedno. Jo. Já si myslím, že jsem se dal stopení. Je, ty vole, on to mě brá. Bere kramhle. Kramhle! Ty, kde ten Václavák? Chůrňa. Šopa. Nevíte Václavák, kudy Václavák? Dolů. A počkej. Já trošku se čurám tramvaj. Dám se tady tou uličkou. A že to lidi, doběhnu na Václavák. Nějak spočívejte, kolikrát jsem řekl v tomto videu Václavák. To bude asi rekord. Tak, stačná. Václavák, stačno. Kudu na Václavák, rovně, Václavák. Jo, thank you very much. Krásná. Byla v komparzní roli. Tak. Mě tady už jsou prázdné ulice. Já normálně už jsem zadřenej, viď. Ale teď získám novou energii z toho brutálního pitlíku. Sledujte to! Nohy začínají kmitat sami o sebe. Takže co když přiběhne z vesnice člověk v trenýrkách na Václavách? Porušíte někoho? Já myslím ne, proč? Teď se není zakázáno to maximálně v Egyptě, kde jsem tady taky chodil bez trika. A už je počne být to bylo u nás. Tak už jsem se na Václavách. Ale nechám to normálně real. Bez stopingu. Sledujte tu vozítko starodávní. Východoněmecké vozidlo. Ještě. Tak. Kde to může být ten Václavák? Václavák. Václavák. Václavák správně? Václavák? Rovně? Kolik kilometrů Václavák? A to lidi nedám normálně. Takže říkám, je to taková... Václavák, rovně? Jo. Yes, thank you very much. Angláni. Tak. Ale kde to může být? Lidi. To už snad je za bukem. Jak bych řekl. Tak. Poznáváte to někdo? Já ne. Václavák. Tady zeptáme se, kde je Václavák. Moment. Prosím vás, Václavák, nevíte, kde je Václavák? Václavák. Václavák.
Jsem z prdeli. Nevíte Václavák? Jo, aha. Thank you very much. Kde mi nechce ukázat cestu lidi? Pražský samozřejmě znáš, jo, ale chlapec z vesnice, jak to má, jak to může znát? Tak, já už to docvaknu lidi. Tak, Václavák, Franky, rovně. Thank you very much. Británie taky. Počkej. Jinak můžu říct, že lidi jsou v pohodě. Ani nějak nezahlížej. Aspoň teda to nechtěl sledovat. Tak, jsme tady za barákos. Tyjo, možná lidi. Václavák! Teď jsi teda prostě na pohodu. Dám se teda, jestli do jela tramvajos. Poznávám New York. Což je teda dole. Karlu posud dneska nedám lidi. To aspoň nevím, že teď chytil tolik. Tak, Václavák, cvakneme. Tak, a jsme tady lidi. Co k tomu dodat? Jsem rád, že jsme našel cestu a vlastně cíl bude socha. Dáme si sochu. Václavák, to je Václavák lidi. Kde je pláž tady? Kde je pláž? Kde je pláž? Já spěchám na pláž. Je tady nějaký jezero? Potřebuji se vykoupat lidi, mě hrozně vedro. Kde je to jezero? Je tady někde jezero? Potřebuji se vykoupat, jezero. Je tady jezero nějaký? Koupaliště, plovárna. Nevíte, kde je plovárna lidi? Plovárna. Jo, kde je ta plovárna? Na mě čeká žena na plovárně. Safra. Tam bude normálně smutná, že jsem to nestihl. Hele, zatím můžu říct všechno v pohodě. Řekl bych podle Guta Jarkovského. Muzička! Koupaliště, nevíte? Koupaliště? Koupaliště! Bazén! Basén! Moře! Koupaliště, tady koupaliště? Nevíte? To mělo by tady být na Václaváku. Když jsem se díval na mapu. Tak, milicia. Takže uvidíme, jestli mě zadrželi. Ale myslím, že nemají důvod. Proč jako? Tak, kde je ta další policie? Kde je ta plovárna, lidi? Plovárna. Tak, devítka. Vyhrál jsem! Jsem winner! Tam teda ty soše. Když už tak už. A už to jde jakoby pijánko. V tračinkově. Bazén, je tady bazén někde? Bazén? Je tady bazén někde, chlapi? Bazén? Plovárna! Na Václaváku máme i plovárna! Vidíte, jsem poslali! Východoněmečtí turisti! Ty vole! Aha, tak tam asi je plovárna. Už to vidím. Tam je nějaká voda. Tak, konečně plovárna lidi. Moment. Jo, voda, správně. Plovárna. Plovárna je tady někde, chlapi? Nevíte. Má tady bejtele. Jo, konečně. Jsem správně. Zdravíte to. Plovárna. Tak. To je ono. To jsem scháněl osvěžení, konečně jsem to stihnul. Není tady plovárna někde, stačný? Jo, ale oficiální plovárna, to byl jen jako vůz takovej. Hele, docvaknu to až nahoru ke soše. Takže co k tomu dodat, lidi? Plovárna, nevíte, kde je plovárna? Plovárna? Bazén! Nikdo neví, tyhle. Nevíte, kde je bazén? Bazén? Ne. Plovárna. Kolikrát jsem řekl zase plovárna. Spočítejte to, napište do dokumentu. Já to počítat nebudu. Hele, a co bych si dal vlastně deku, když je tady plovárna? A popaloval se tady. Co jako? Hele, takže cíl bude socha. Plovárna. Bazén. Bazén. Here, bazén. Bazén here? Nevíš. Ale má tady bejt. Jak to má do kopce, jestli to? Ten kopec.
Jinak se to nějak odprovozíte, kolik jsem běžel. Jestli to je třeba, nevím, 2-3 kiláky. Tak a máme to tady. Závěros. Závěros. Jinak pak teda jsem zvědavý, jestli držím zpátky. No nic. Tak, plovárna konečně. Ty vole. Hnedka jdu skákat. Hnedka jdu skočit normálně. Konečně je to tady plovárna, lidi. Tak. Bazén, plovárna. Konečně. Já jsem tady. Toto dalo. Tak. Je to nějaká recepce na ručníky? Recepce? Není. Všichni možná z druhé strany. Tak. Ani z druhé strany nejsou lehátka. Tady je plovárna. To není plovárna. Ty to není. Chlapě, tady plovárna někde. Plovárnu scháním. Plovárnu. Není tady? Není. Nic? Určitě ne. Takže není tady. A já jsem sem běžel, že tady je plovárna. Mě jsem poslali východu městní turisti. Neči aj dole nie. Já už to nedám, já jsem byl řízený. Takže zdar a jebejte, když jsme poznali, že jo? Jebejte. Chcete někoho pozdravit do videa? Tak pojď, jdeme pozdravit. Vy jste ze Slovenska? Slovensko, ne? Tak, můžeš zdravit. Ahojte. Zdravíme Slovensko a zdravíme nějaký kámoše? Ano. Všechny kámoše. Tak, užívejte zdar. Díky za rady. Halo lidi, takže... Bohužel teda plovárna se nenašla. Teď ale kudy se dostanu zpátky. Ty vole. Já si myslím, že pokud bych to vzal vrchem, ale už nemá je půdu. Tak. Plovárna, nevíte, kde je plovárna? Ne? A dobrý? Sleduj. Není to dobrý. No. Ale to vystřihnu pak. Řekla, že to bylo dobrý. Jako dělala ne, ale by měli obrácený pozdrav. Tak. Jo, jak teda turisti jsem slyšel, že si berou kostky a podepisujou si je, takže neberte si kostky. Za chvilku bychom neměli žádný Václavské náměstí a nebyla ani plovárna. Nebo byste tam mohla vybudovat plovárna. Nevíte, kde je plovárna? Tady plovárna. Ale byste to měli vědět, tady vlastně bakáte, ty vole. No, takže, co dáme na závěros? Závěros, jsem zvědavý, jestli seženu nebo najdu vozidlo, jestli tam nebude bota, to vám ještě třeba točím. No a těšte se, bo já se sám budu těšit, jestli se dostanu do master šéfu. Takže lidi, já jsem si dal ještě teda kus zpátky a konečně jsem našel tu polárnu. Konečně. Až mi to dalo velké úsilí. Je to tady. Je to tady. Takže. Polárnička, konečně. Moment. Tak. Tak si tam najdu i lahátko. Jo, to je ono. To je ono. Paráda. To je plovárna, bazén? Bazén? Bazén! Konečně, sprcha lidi. Krásný. Vy nejdete se koupat? Nejdete se nedokoupat? Tady je plovárna oficiální, tam se vyčet seduli. Moment lidi. Jo. Jo, lidi to stříká na kameru. Jo. Krásná voda. Tak mám tady úplně zastříkaný displej. Počkejte mi to ještě. Jo. Krásná voda. Bomba. Jo. Nevíte, kde jsou lehátka? Lehátka někdo? Lehátka. Nevíte, kde jsou lehátka? Vy jste z Čech? Čechoslováci? Nein? Nein. Nikdo tady není z Čechoslováku. Takže co k tomu dodat lidi? Já už se nebudu brát ponožky. Normálně pojedu bez ponožek. A moment, dám stopping. Tak já jdu. Jo, vy si mě natáčíte? Video for me? Video? Yes, můžete. Chcete někoho pozdravit? Where are you from? From country, where are you from? Jak? Germany, Deutschland Republic, zdravíme Deutschland Republic. Hello, my name is Psychopat, I am YouTuber. Your okay. Name? Mase. Julia. Praga nice? Nice Praga? Praga, počkej. Yes. Do you speak English? Yes. Yeah, no. You know, video, YouTube, Psychopath Bayer.
Psychopat Bear. Máš tady YouTube? YouTube? U tebe YouTube je? Tak se podívej, můžeš znát. Psychopat Bear. Tak, mějte se krásně. Čau, čau, čau. Čus, čus. Takže tady jsme pokecali s Deutschlandse Republik mluvícími lidmi. Samozřejmě jsem nepokecal, protože víte asi, co umím. Každopádně za chvilku doufám už konečně vozidlo. Jak to lidi je 18.8. 36 stupňů a vlastně time před chvilku byl 12.30, sledujte. 12.31. Tak a jsem vlastně na té zastávce, kde jsem lidi začínal. Každopádně se rozloučíme s Vltavou. Ahoj Vltavo! Zdravíme Vltavu! Čekoslovák? Čekoslovák, no? Ne. Ne? Ale vypadal tak. A jdeme se podívat právě lidi teď. Bude tam botička nebo nebude? Typujte. Tak a za vteřinu se to dozvíte. Jinak můžu říct, že jsem fakt našel sám auto. A neptal jsem se. Ne. Myslím, že jsem se ptal, ale fakt ne. Tak jsme se asi kecali na začátku. A je to tady. Moment. Když se dozvíte. Brutální závěros. Takže ze zadu to vypadá v pohodě. Je to moje. Takže díky obrovský strážníkům, nevím, jestli tady byli. No a lidi, co si dát po takovém, řekl bych, vydatném tréninku? Opět typovací soutěž. Mám to nachystané někde? Samozřejmě lidi, proteinos. Ale já cenu proteinos, no a jedu klasičem domů. Každopádně co říct úplně na závěr tohoto videosáku. Moment, raz, dva, tři.